Dnes si povíme o dalším brněnském vrahu. Bude se jednat o Radima Odehnala a je to kauza z roku 2009. A už nyní vám mohu říct, že to bude další z takových těch kauz, kdy ambulantní psychiatrická pomoc či léčení nedopadla úplně tak, jak by si odborníci představovali. Radim Odehnal 30. března v roce 2009 napadl 20-letou dívku, kterou brutálně několikrát znásilnil a ještě jako bonus navíc, tak zavraždil jejího 30-letého přítele. Ahoj a vítejte u dalšího dílu Vražedné mysli. Po menší pauze, kdy jsem měla dovolenou, a děkuji za všechny přání, dovolenou jsem si užila, jsem tu zpět s dalším dílem Vražedné mysli. Budeme se pohybovat v Brně a mám pro vás dalšího takového psychicky narušeného člověka. Pravda. Každý vrah musí být určitým způsobem psychicky narušený. Radim Odehnal už na první pohled vypadá trošku, a omlouvám se panu Odehnalovi, je to velmi neprofesionální, ale už na první pohled vypadá jako někdo, kdo toho má za A už docela dost za sebou v životě a za B starání se o vlastní vzhled asi nebude úplně jeho největším koníčkem. Řekněme to aspoň takto. Na první pohled prostě, když se na ní podíváte, tak víte, že asi něco není úplně 100% v pořádku. Radim Odehnal se narodil v roce 1969 v obci Hluboké na Třebícku. Nicméně přebýval v domě v Brně v Komárově, v takovém trošičku pororozpadlém menším samostatně stojícím domku. Když jsem viděla ty fotografie z vnitřku toho domu, tak to nebyl moc hezký ani moc dobře zařízený dům, což celkem odpovídá životnímu stylu pana Odehnala. Jeho dětství nebylo úplně ideální, ani k jednomu ze svých rodičů si moc nevytvořil žádný vztah. Jeho matka byla alkoholička a jeho otec ho poměrně dost často fyzicky napadal a až týral. Největší vztah měl asi se svou babičkou, která ho téměř celé jeho dětství vychovávala a byla pro něj poměrně dost velká rána, když poté zemřela, protože mu vlastně zmizel jediný člověk v životě, který se nějakým způsobem o něj prostě staral a měl o něj zájem. Už od poměrně nízkého věku, minimálně v tom dětství, tak byl Radim Odehnal v péči psychiatrů, dokonce i sexuologů. Jeho spis je poměrně dost velký. Celkem od mládí už bylo vidět takové ty prvotní, jak se říká, typické znaky budoucího psychopata. A to, že zvířata v jeho okolí, menší zvířata z začátku, tak se tak jako zvláštním způsobem začala ztrácet. Po případě se vždycky někde našla tělíčka zabitých zvířat. Také se v jeho okolí začaly objevovat požáry, ať už menší nebo trošičku větší. Což, když si přečtete jakoukoliv knihu či prostě publikaci o, nechci říct budoucích vrazích, ale minimálně o takových psychopatech, tak je to jedna z takových těch základních věcí. Pyromanie plus teda ubližování zvířatům. Bohužel i přesto, že byl poměrně brzy v péči psychologů a sexuologů, moc to upřímně nepomohlo. Neseděli bychom tady, kdyby ano. Jeho chování se začalo postupně zhoršovat a začalo se stupňovat. Začalo to tedy nějakými těmi požáry, zvířaty, následovaly útoky na lidi, hlavně na ženy. Došlo k několika pokusům o znásilnění a poté bohužel i k několika znásilnění. Za tyto útoky byl Odehnal několikrát trestán. V minulosti byl odsouzen k celkem 4 letům odnětí svobody ve vězení. K tomu byla samozřejmě nařízena i klinická psychiatrická léčba, kterou podstoupil, která následovala poté ambulantní, kdy docházel k určitému psychologovi, dostával léky a když jsem četla rozhovor obecně, jak tahle ta ambulantní léčba vypadá, když někdo opravdu projde tím celým systémem, má už určitý ten záznam, jde vždy hlavně o tu spolupráci mezi lékaři a tím pacientem. Postupem času ty lékaři během toho sezení snaží se dojít k tomu spouštěči a snaží se samozřejmě tomu spouštěči vyhnout. Takže to, že informuje svého pacienta o tom, že tím jeho spouštěčem je alkohol, to znamená, vyhýbejte se alkoholu, samozřejmě vyhýbejte se drogám, berte léky, které máte předepsané a zminimalizujeme
tu možnost, že k nějakému dalšímu útoku dojde, tak vždy to začíná a končí s tím, jak se s tím popere ten pacient. Pokud pacient se rozhodne, že se na to vykašle, a i přesto, že tyhle ty všechny informace ví a ví moc dobře, co ho vlastně jakoby stimuluje a co mu nastartuje to špatné chování, stejně to ignoruje a nebere ty své léky a dělá si, co chce, případně odehnala to přesně takhle bylo. Už asi 10 dní před tím útokem, který se stal v březnu v roce 2009, odehnal, začal totálně kašlat na nějakou léčbu a na to, že by se měl starat nejenom sám o sebe, ale i o to, že má určitou zodpovědnost vůči ostatním. Takže přestal brát léky, které dostával během té ambulantní léčby a také začal pravidelně pít alkohol, což v jeho případě byla poměrně smrtící kombinace. Zajímavé bylo, že sousedé o něm mluvili jako o někom, kdo nebyl úplně moc vidět, nebyl to žádný agresor, nebyl, nějak nevyčníval upřímně z davu, byl spíš nemluvný, o nikoho se nestaral a tak nějak si žil svůj vlastní život. Jak jsem zmiňovala, odehnal, tady začal pravidelně chodit na pivo a to se stalo i osudného 29. března v roce 2009, kdy seděl ve svém oblíbeném podniku u Piráta, právě v Brně v Kovárově. Ten den se také do podniku u Piráta dostal mladý muž, 30-letý Pavel Ličák, který pocházel z Prahy spolu se svou přítelkyní Martou Cinovou, která pocházela z Osečna na Liberecku. Oba dva v Brně, docela daleko od míst, kde bydlí. Důvod byl takový, že byli spolu na výletě či dovolené v Bratislavě nebo na Slovensku a vraceli se právě z Bratislavy přes Brno a chtěli dojet až domů na to Liberecko. Bohužel, osud tomu chtěl, neměli zrovna moc peněz na zbyt a neměli dost peněz, aby se dostali nějakým určitým přímým spojem až do Liberce, takže si udělali zastávku v Brně. Navíc v březnu toho 29. tak bylo docela ošklivé počasí, pršelo a tak se rozhodli schovat se a dát si tam, nevím, čaj nebo nějaký prostě nápoj u toho Piráta. A podle pozdější výpovědi Marty, tak když tam chvilku seděli, její přítel byl kuřák a neměl zrovna cigaretu a viděl, že tam sedí osamocený právě pan Odehnal a že kouří. Takže požádal tu Martu, což mi přišlo takové zvláštní, proč zrovna požádal jí a proč tam nešel sám, ale požádal Martu, aby se ho zašla zeptat, zdali by mu nepůjčili jednu cigaretu. A slovo dalo slovo, začali se spolu bavit. Přisedli si k sobě dohromady a zbytek večera strávili všichni tři pohromadě. Popíjeli trošku, ne nějak extrémně moc, ale prostě bavili se a když se potom zmínil právě Pavel s Martou, že nemají kam jít a že venku prší a že budou hledat, kde by se tak mohli vyspat, aby potom mohli druhý den třeba stopovat do Liberce nebo prostě vymyslet nějaký způsob, jak se dostat domů, tak jim Radim nabídl, že má volný dům a že klidně, jestli chcou, takže můžou přespat u něj. Dvojice souhlasila, byť tedy, je to docela takové riskantní, když se nad tím zamyslíte, je to člověk, kterého jste v životě neviděli, potkali jste ho pouze to odpoledne a rovnou u něj budete přespávat. No, nicméně na první pohled evidentně Radim nepůsobil nějakým způsobem nebezpečně, já teda nevím, já jsem to už zmiňovala, nechci se v tom pér rýpat, ale na mě úplně moc dobře nepůsobí, abych k němu přišla a šla spát, byť bych byla se svým přítelem. Ale to nevadí. Všichni tři se tedy kolem půlnoci vydali od podniku u Piráta směrem k Radimova domu. Dům stál v Jenevejnově ulici, dneska už tam nestojí, dnes už je tam jenom taková vybouraný prostor, takový neudržovaný dvorek. Všichni tři přišli k Radimovi domů, podle výpovědi Marty opět, tak chvíli poseděli, povídali si a Radim prý přinesl nějakou velkou flašku něčeho, co před ně postavil a řekl, tohle jsou houbičky, klidně si dejte. Ani Pavel, ani Marta si nedali, ale podle výpovědi tak Radim si několikrát přihnul. Pokud to opravdu byly nějaký vylouvaný houby, tak potěš pámbu. I kdyby to byl klasický alkohol, tak to není pro Radima úplně moc dobré. Během večera se rozhodli, že tady budou spát. Radim jim ukázal místnost, kde budou spát na rozkládacím gauči a ukázal jim, kde je koupelna, aby se mohli omít. Marta se šla vysprchovat a během sprchování si všimla, že za oknem jí někdo sledoval. Když se o tom potom bavila s Pavlem, se svým přítelem, tak jí potvrdil, že si všiml, že Radim jí tam špízoval za tím oknem, což je už první velká červená vlaječka. Nicméně oba dva tedy nakonec ulehli, šli si lehnout a Radim si šel lehnout také. Uběhla nějaká doba,
a Marta vypověděla, že Radim potichu vlezl do toho pokoje, ve kterém spali a začal budit Martu s tím, že by s ní chtěl spát. Marta ho prostě jako odpálkovala s tím, že běž si lehnout prostě a nech mě na pokoji. Radim odešel, za 10 minut se ovšem vrátil znovu, začal jí osahávat ruce, nohy a prý údajně se jí snažil dostat i do kalhotek, tak to už jí samozřejmě jako dost zalarmovalo, vzbudila svého přítele a ten ho začal, na ní prostě začal nadávat a začal se zvýšeným hlasem, jakože ať se laskavě uklidní a vypadne a nechá jí na pokoji. Radim opět tiše odešel zpátky a vypadalo to, že už konečně bude snad klid, ale bohužel nebyl, protože se za chvíli vrátil a vrátil se s 8-kilovou palicí a zaútočil na Pavla, na přítele Marty. Jeho rány vedly do oblasti obličeje, jak jsou oči a nos. Pavel se zakrváceným obličejem upadl do postele, ještě jakoby napůl takový omámený. Radim chytil Martu za vlasy, stáhl ji z postele, přitáhl si ji do svého pokoje a tam ji znásilnil na posteli. Mezitím se připotácel zakrvácený Pavel a Radim vyběhl za ním mimo místnost, ve které byla Marta, a Marta zaslechla jenom zvuky z souboje a poté jenom jak Pavel vykřikl a pak už bylo ticho. Radim se vrátil zpátky do pokoje, celý zakrvácený, a když se ho Marta ptala, co se stalo s jejím přítelem, tak jí řekl Radim, ať se o ní nezajímá, že už je mrtvý. Bohužel jedno znásilnění Marty nestačilo. Radim ji znásilnil ještě několikrát. Odtáhl ji také do kůlny na dvoře nebo na té zahradě toho domu, kde ji přivázal k různým harampádi, zavázal ji pusu roubíkem a tam ji ještě několikrát znásilnil. Mezitím se potřeboval zbavit těla jejího přítele. Rozhodl se, že ho naporcuje na menší kousky a rozdělá na tom dvorku ve starém takovém po domácku vyrobeném grilu, dalo by se to říct, tak udělá oheň a na tom ohništi tak spálí zbytky toho Pavla. Tělo Pavla rozřezal rámovou pilou na dřevo a poté založil poměrně velký oheň a začal přikládat a tam ukládal části Pavlova těla. Mezitím odcházel a přicházel několikrát do té kůlny, kde znovu a znovu znásilňoval tu Martu. Celkem došlo opravdu asi k 5 nebo ke 4 jednotlivým činům, kde vlastně znásilnil tu Martu. Ke znásilnění došlo nejenom pohlavně, ale také ji nutil strkat si do pochvy nohu od židle či nějaký klacek a také ji zasunul do pochvy i dýku, kterou následně zabil také Pavla. Toto by potvrdila nejenom výpověď té Marty, ale také stopy, které byly na těch věcech a i na té dýce následně nalezeny. Marta v naprostém šoku, ubohá, spoutaná v té kůlně, tak tam byla až do 2. dne, asi do 3 odpoledne. Poté využila situace, kdy Radim odcházel právě sledovat ten oheň a udržovat oheň, aby byl dostatečně silný, aby mohl spálit lidské tělo. A podařilo se jí částečně z těch pout nebo z toho svázání dostat. Ze zadní části té kůlny tak vykopla jedno takové strouchnivělé dřevo, poté ještě vykopla kousek plotu, který taky byl takový jakože trochu pofidérní, a utekla přes takový malý potůček, tak utekla zpátky do toho podniku u Piráta, protože nevěděla, neznala to vůbec v Brně v Komárově, tak nevěděla, kam má u té stavby, přišla třeba na policii, takže se vrátila tou stejnou cestou, kterou šli jeden předtím od toho podniku a přiběhla do toho podniku víceméně jenom v nějaké noční košili nebo v něčem takovém a v ponožkách, prostě úplně chuděná mimo, začala tam prostě hystericky křičet, aby zavolali policii. Majitel podniku zavolal na policii, policie dorazila a samozřejmě i hned se dostali k domu Radima. Radima našli v domě, protože ještě stále se snažil zbavit toho těla Pavla. Nicméně ty ostatky již byly téměř úplně spáleny, takže nebylo možné na první pohled rozeznat, zdali se opravdu jedná o lidské tělo či nikoliv. Samozřejmě odehnal, byl vzat do vazby a začalo vyšetřování a pátrání kolem toho místa činu. V domě i na tom dvorku byly nalezeny krevní stopy. Na dvoře byl právě ten, nechci říct úplně grill, ale prostě takový jakoby vyzděný rádoby, takový ohniště, ve kterém byly ohořelé zbytky
něčeho, plus samozřejmě dřevo a nějaké různé další věci. To se všechno bylo sebráno, prosito a byly zajištěny úlomky, zbytky kostí, spodní čelist a bylo to všechno posláno do laboratoře, aby se zjistilo, co to tedy doopravdy je, jestli se opravdu jedná o lidské ostatky a popřípadě, jestli se potvrdí, že to je opravdu přítel Marty. Odehnal ve vazbě, se přiznal ke znásilnění Marty. Tam asi úplně neměl jinou šanci, když Marta byla očitý svědek, který mohl vypovídat a taky, že vypovídal proti němu. Ale tvrdil, že jejího přítele nezabil ani nespálil, že její přítel odešel sám, což samozřejmě bylo vyvráceno za pomocí stop, které byly nalezeny na místě činu, že se tak samozřejmě nestalo. Nalezené ostatky byly potvrzeny jako ostatky lidské a také byly potvrzeny, že se jednalo o Pavla. Jak jsem zmiňovala, psychiatrické a psychologické posudky byly velmi zajímavé, protože Odehnal měl už velmi bohatou historii. Tyto posudky, včetně nových posudků, samozřejmě vytvořených během toho soudního líčení, tak potvrdili, že Odehnal je velmi nebezpečný recidivista, který byl tedy už trestán několikrát za napadení, za pokus o znásilnění i znásilnění samotné. Byl tedy ambulantně léčen, moc dobře věděl, že alkohol nesmí a že musí brát léky, které tlumí hladinu testosteronu v jeho těle, což, jak jsem zmiňovala, několik dní předtím totálně prostě na to kašlal, přestal je brát, což vedlo právě k tomuhle tomu útoku. Odehnal byl shledán jako nevyléčitelný agresivní sadista. V průběhu vraždy a v průběhu toho znásilnění moc dobře věděl, co dělá, byl si vědom následku jeho činu. Jako každý druhý sadista si liboval hlavně v tom, jak jeho oběť trpí. Takže ani mu moc tak nešlo o to zabíjení, tam šlo spíše o to, že se zbavil toho Pavla jakožto určité překážky, aby mohl dosáhnout toho znásilnění, protože o to mu šlo. Šlo mu o to, že trápil tu Martu, že ji tam měl zavřenou a že se ho bál a to pro něj bylo prostě to největší. Také potvrdil, když se ho ptali při výslechu nebo při těch rozhovorech s psychologií a s psychiatry, tak potvrdil, že s největší pravděpodobností, když by skončil s Martou, tak by se jí zbavil úplně stejným způsobem, jako se zbavil Pavla. Takže Marta měla veliké štěstí, že se jí podařilo utéct. Odborníci navrhli trest odnětí svobody na doživotí s tím, že by bylo dobré, kdyby ho strávil do konce života v detenčním ústavu, což odpovídalo skutečnému odsouzení, protože Krajský soud v Brně v listopadu v roce 2009 Odehnala odsoudil k trestu odnětí svobody na doživotí a jako každý doživotně odsouzený vězeň má možnost po 20 letech požádat o podmínečné propuštění. Nicméně v jeho případě, aby měli odborníci i soud jistotu, že nedojde k tomu, že takovýhle nebezpečný člověk se dostane vůbec někdy mezi normální lidi, tak tahle ta možnost samozřejmě odebrána nebude. Může požádat po těch 20 letech o to propuštění, ale nebude propuštěn na svobodu, pokud by k tomu došlo, ale do konce svého života by byl přesunut právě do toho detenčního ústavu nebo zařízení, ve kterém potom bude léčen až do konce svého života, nikdy se nedostane ven. Takže v tomto případě se opravdu jedná o doživotní do konce života, bez ohledu na to, tady, jestli bude ve vězení nebo bude v tom detenčním ústavu, nikdy se nedostane mezi lidi. Co bylo trošičku zajímavé, vrchní soud v Olomouci, protože samozřejmě se Odehnal proti rozsudku odvolal, vrchní soud potvrdil verdikt, který udělil Krajský soud v Brně, ale nebylo to klasické potvrzení toho, že to bylo správně, ale bylo to jakoby znovu odsouzení právě tím olomouckým soudem a to bylo hlavně z toho důvodu, že když vrchní soud procházel to celé soudní jednání, které bylo v Brně, tak tam našli pár takových chybek, které chtěli pokud možno eliminovat. Tím pádem neudělali to, co vždycky. Neprošli to původní soudní jednání a nepotvrdili ten rozsudek, ale jako by ten rozsudek udělali svůj vlastní. Ono to ve výsledku dopadlo stejně, protože řekli to stejné, dostal to doživotí s tím, že tedy pokud by byl někdy po těch 20 letech jakoby propuštěn na podmínku, tak bude jenom přesunut. To sedí. Je vidět, že si dali velmi moc záležet na to, aby se Odehnal opravdu nemohl chytit žádné malé, dá se říct, bezvýznamné chybičky a nemohl se dostat na svobodu.
Výsledek je tedy takový, že Radim Odehnal byl odsouzen na doživotí za vraždu, za znásilnění a omezování osobní svobody. A neměl by se nikdy dostat z vězení, po případě z toho detenčního ústavu ven. Takže tohle byla celá kauza Radima Odehnala. Brutální vraždy, rozčtvrcení, spálení a následně několikanásobné znásilnění ubohé ženy. Jsem moc ráda, že se takovýhle člověk dostal konečně do vězení do konce života. Jsem trošičku nespokojená s tím, že vůbec k něčemu takovému mohlo dojít. Ubohá Marta bohužel také dostala, dá se říct, na doživotí trest, protože trpí celkem logicky posttraumatickým stresem, bojí se tmy, bojí se být sama a bude ještě velmi, velmi dlouho trvat, než se nějakým způsobem dostane aspoň trošičku do lepšího stavu a bude s tím muset chuděrka žít až do konce života, což je takový nehezký konec tohoto dílu, ale je to taky potřeba zmínit, protože hodně lidí se vždycky zaměřuje na ty vrahy, na ty útočníky, na ty pachatele, ale je potřeba uvědomit si, že byť samozřejmě odsouzení a uvěznění toho pachatele je správná věc a je to něco, co se musí udělat. Rodina, buď tedy rodina oběti, po případě oběť přeživší, si to určité stigma a určitý ten šok a ty následky si ponese do konce svého života. A na to se nesmí zapomínat, protože na oběti, ne že by se zapomínalo, ale tím, že se každý zaměřuje na toho pachatele, je potřeba vyzdvihnout i ty oběti jako takové, zvlášť v tomto případě, kdy si Marta tím, že využila situace, zachránila život a pomohla právě Odehnalovi, aby byl konečně do konce života ve vězení. Takže tohle bylo všechno, co jsem pro vás dnes měla nachystané. Já doufám, že kauza byla něčím zajímavá. Možná jste ji neznali, není to žádný velký sériový vrah, ale je to zase trošičku něco jiného. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like. Pokud ještě nejste pravidelnými odběrateli, nechcete přijít o žádné nové video, je mnohem jednodušší, když se stanete pravidelným odběratelem. Stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Vždycky vám přijde notifikace, když nové video vydám, takže vám žádné další neuteče. A vy na to nebudete muset myslet, je to zadarmo, vás to nic nestojí a mě to potěší. Já vám moc děkuji za dnešní čas strávený u mého videa, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a příští týden se uvidíme zase u dalšího hrozného případu. Mějte se krásně, zatím ahoj!